Takže téma je jasné. Dohovořit o životě a díle Edity Steinové, chci se zeptat, co o ní víte. Jestli jste někdy slyšeli, asi jo, ale... Ano, no. Jestli nějak jste něco četli o ní, nebo od ní. Ano, ano. Děkuju. No já budu mluvit tedy o ní, potom se můžete ukázat potom dotazy. Při kázání byly zmíněny další ženy, to znamená Hedvika Slezská. Shodou okolností Edita Steinová je taky ze Slezska. Řečeno nebylo, je zajímavá věc. Narodila v téhle souvislosti, narodila se ve Vratislavě. Já k tomu se dostanu. Já začnu netradičně. Já přečtu citát a zkusíte odhadnout, kdo je autorem toho citátu. Vyznáváme, že mnoho desetiletí slepoty nám zastínilo oči, takže jsme už neviděli krásu tvého vyvoleného lidu a v jeho tváři jsme už nerozpoznávali rysy svého prvorozeného bratra. Vyznáváme, že na svém čele máme Kainovo znamení. Po celá staletí tu ležel Abel v krvi a slzách, protože jsme zapomněli na tvou lásku. Odpusť nám kletby, jež jsme neprávem vyslovovali nad slovem žid. Odpusť nám, že jsme tě v jejich těle podruhé ukřižovali, neboť jsme nevěděli, co činíme. Kdo myslíte, že vyslovil tato slova? Kdo? Ne, ale není to tak daleko. To je Jan 23. Krátce před svou smrtí, kajícná modlitba, kterou sepsal před svou smrtí v roce 63, v polovině roku 63. Já to uvádím, protože právě díky holokaustu, musím to takhle říct, se změnil poměr katolické církve k židům a to se promítlo taky mimochodem do liturgie a vůbec do postoje církve k židům. A dnes vlastně, nebo v této době, je ten vztah nejlepší, jaký byl snad v dějinách vůbec. Do té doby takový nebyl, to asi všichni víme. A právě chci říci, že významnou roli tady sehrála právě Edita Steinová, podobně jako mnoho dalších židovských a židovsko-křesťanských mučedníků. Ona je židovsko-křesťanský křesťanský mučedník. Tito lidé měli velikánský vliv právě na změnu postoje církve k židům. Jak jsem říkal, ta změna se promítla taky do liturgie. Dnes například při přímluvách na Velký pátek neslyšíme to, co jsme slýchali do roku 60, řekněme, možná i později. Totiž tato slova, šestá přímluva při velikonočních přímluvách, velkopátečních přímluvách. Kdysi modleme se také za věrolomné židy, aby Bůh a Pán náš odňal clonu z jejich srdcí a aby i oni uznali Ježíše Krista, našeho Pána. Všemohoucí věčný Bože, jenž ani nevěry židů ze svého milosrdenství nevylučuješ, vyslyš naše prosby, jež za onen zaslepený národ přednášíme, aby uznali světlo tvé pravdy, jimž je Kristus, a aby byli vytrženi ze svých temnot. Skrze téhož Pána našeho Ježíše Krista. Amen. Myslím, že dnes by to nebylo možné. No. Takováhle přímluva je zvláštní a výrazně se změnila. No. Víte asi jak, to nebudu rozvádět. Zajímavé bylo, když si představíte velkopáteční přímluvy v Římě, Jan 23. je tedy vede a přímluvy čte jeden z kardinálů, tak když se dostane k této přímluvě a začne číst toto, tak papež mu pokyne, čtěte novou verzi. No. A tu verzi v podstatě známe, jak je dnes. No. Já ji mohu přečíst, ale nebudu zdržovat, úplně vlastně jiná a vymažou se tam slova jako perfidus, tedy věrolomný, nevěrný a podobně. No. To tam není.
Edita Steinová, začnu koncem, byla blahořečena v Kolíně nad Rýnem, bylo to 1. května 1987. Zajímavé, že papež, který blahořečil, byl také 1. května blahořečen o nějakých 24 let později. A on tehdy řekl v tom Kolíně nad Rýnem, tehdy tam bylo shromážděné velké množství lidu a velké množství státníků. Pokud si to nepletu, to rokem 98, kdy byla svatořečena v Římě. To byl možná ten případ. Tehdy tam Jan Pavel II. Řekl toto. Skláním se před svědectvím života a smrti, které vydala Edita Steinová, výjimečná dcera Izraele a zároveň dcera karmelitánského řádu, sestra Terezie Benedikta od Kříže. Osobnost, která ve svém bohatém životě vytvořila dramatickou syntézu našeho století. Byla to syntéza dějin plných hlubokých zranění, která dosud bolí, a také syntézu úplné pravdy o člověku. To vše se sešlo v jediném srdci, jež zůstalo nepokojné a nenaplněné, dokud nakonec nespočinulo v Bohu. Terezie Benedikta zůstala věrná ukřižovanému Pánu Ježíši Kristu a jako židovka svému lidu v milující důvěře. Mezi blahoslavené muže a ženy dnes s hlubokou úctou a svatou radostí vítáme dceru židovského národa oplývající moudrostí a statečností, jak bylo naznačeno v kázání. Vychovávána v přísné škole tradic Izraele, vynikající životem plným ctnosti a umrtvování v řádu, projevila hrdinný postoj ducha na své cestě do vyhlazovacího tábora. Ve spojení s ukřižovaným Pánem položila svůj život za opravdový mír a za národ. Edita Steinová, židovka, filozofka, řeholnice a mučednice. No a 11 let na to, 11. října 98 byla v Římě svatořečena. Ta data jsou zajímavá a důležitá. 11.10. den před jejími narozeninami, tedy před 4 dny, jsme mohli oslavit, připomenout její narozeniny, její tedy 122. narozeniny. No a rok na to, opět 11. října, ale 99, byla jmenována, prohlášena spolupatronkou Evropy, spolu s Brigitou Švédskou a Kateřinou Sienskou, obě mističky, jedna ze Švédska, druhá je patronkou Itálie. A uvažuje se o tom, že by mohla být učitelskou kukou církve a patronkou intelektuálu, tak tomu zatím není. Já proberu stručně její život, no ale ten život je dost zajímavý, takže ne úplně stručně. Narodila se, bylo řečeno, 12. října 1991 ve Vratislavi, tehdy pruské Breslavu, byla to Prušačka, to patřilo, ta oblast patřila Prusku. To datum samo o sobě není tak zajímavé, jako spíš den, kdy teda se narodila z hlediska židovského kalendáře. No. Ona se narodila na den smíření, no, což je 10. den židovského kalendáře, který začíná tak jako někdy prostě v září, v říjnu. Je to pohyblivý svátek. No. To je zajímavá věc. No. A ona se právě chápala sama sebe jako smířlivá oběť, jo, oběť smíření. Versöhnungsopfer, tak se řečeno německy. A to byl tedy leitmotiv jejího života. Ona byla jako židovka a zároveň křesťanka s tělesním smíru mezi židy a křesťany a chtěla právě svůj život obětovat, taky nakonec obětovala jako smírnou oběť za rozdvojení a hřích. Jo. Německý spisovatel Reinhold Schneider vyslovil po válce, po druhé světové válce, tato slova. Edita Steinová je velkou nadějí, ba zaslíbením pro svůj národ a pro náš národ, německý národ. Vstoupili tato mimořádná postava opravdu do našeho života, osvítili nás to, co poznala, a přivedli velikost a úděsnost její oběti oba národy ke smíření. Čili i národ německý se zapojuje do toho procesu smíření. Umřela tedy, narodila se tedy v roce 1991, velmi záhy ztratila otce, otec umřel na jakýsi úžech, takže rodinu vychovávala její matka Augusta Steinová, která měla obrovský vliv na její život a na její formaci.
No. Starala se asi o, tehdy už o 8 dětí a vedla přitom dřevařský podnik, čili neobyčejně výkonná osoba, která vedla své děti k dodržování, k přísnému dodržování židovské víry. To se jí nepodařilo. Žádné z těch, mám za to, že žádné z těch jejich dětí nakonec si neuchovalo dětskou židovskou víru, kterou mi matka vštěpovala. Z celého toho rodu se vlastně uchovaly, nebo vznikly pouze dvě křesťanky. Totiž ona a její sestra Róza. Obě zahynuly v tom koncentračním táboře. Nicméně ta judaistická ortodoxie měla obrovský vliv na všechny ty děti. Když někdo někoho učí o dobrotě srdce, nenávisti ke hříchu a když to sám svým životem žije, tak to má samozřejmě velký vliv výchovní na děti. V tehdejší době dochází k emancipaci Židů. No, řekněme, od druhé poloviny 19. století Židé se emancipují, to znamená, vlastně se vyvazují z té své dosavadní nedobré situace, pronikají do intelektuálních sfér, začínají být velmi vlivní ve společnostech, kde žijí, tedy v Rakousku, Německu, prostě jdou nahoru. Jo? A pak rekrutuje se z nich vědci, postupně vědci, lékaři a tak dále, hudebníci a tak dále. A jedním z těch vědců se pak stane i Edita Steinová, jedna z prvních vědců vůbec, no, v dějinách. V roce 1943 let v pubertě ztrácí svou dětskou víru, tím samozřejmě způsobí matce bolest, která teda nedokáže uchovat víru svých dětí. V roce 1906 opouští školu ve Vratislavi, kde je vynikající studentka, odjíždí za sestrou do Hamburku, nemodlí se, stává se z ní úplná ateistka. Potom se do Vratislavy vrací, v roce 1911 maturuje, to je 20 let, když se předávají ta vysvědčení, tak ředitel školy tak jako vtipně poznamená, řekne německy Schlag an den Stein und Weisheit spring heraus. To znamená, udeř do kamene a vyskočí z něho moudrost. Taková slovní hříčka. No a potom odchází v roce 11 na studium do Vratislavy. Tam studuje různé obory humanistické, germanistiku, filozofii, psychologii. Ale ta škola jí nestačí. No, je to pro ní málo, protože ona už v této době si vytkne takový životní program, totiž hledat pravdu. To vypadá dost abstraktně, ale v jejím životě se to, jak uvidíme, křesťansky jaksi materializuje. Projeví se to v tom křesťanství, ale je to stále toto dělá. Celým svým životem, celým svým dílem, které rozsáhle, bude o tom ještě řeč, hledá pravdu, snaží se dobrat pravdy a nachází ji nejprve ve filozofii, potom v teologii. Z Vratislavy se dostává na popud jakéhosi kolegy do Göttingen. A to je klíčový moment v její intelektuální formaci. V té době Göttingen se rozvíjí, tedy göttingenská filozofická škola, především díky působení Edmunda Husserla tam na tamní univerzitě. On skutečně udělal velkou revoluci ve vědě, přichází z fenomenologií, no a Edita Steinová se stává jeho vyznavačkou Edmunda Husserla. No. Prostě Husserl se snaží hledat objektivní pravdu, zbavit se dosavadního subjektivismu a psychologismu a nastartovat směr hledání pravdy ve věcech, no, objektivně. Prostě roky 1905 až 14 představují zlatý věk té göttingenské školy. Ten by pokračoval, kdyby nedošlo k první světové válce. Budeme si připomínat, za rok bude 100 let. Takže ona tam přichází do tohoto šťastného místa, ne z hlediska té vysoké vědy, která se tam pěstuje,
A také z hlediska toho, že se tam setkává s mimořádnými, asi největšími osobnostmi filozofie tehdejší doby. Není to tedy jenom Edmund Husserl, ale taky Max Scheler a Adolf Reinach. To jsou Židé, ale Max Scheler i Reinach se stávají křesťany. To nebylo zdaleka výjimečné v té době. Ona tam tedy studuje filozofii, germanistiku, ale hlavně je ovlivňována těmito lidmi. A jsou tedy vlastně konvertité a ona se díky jejich působení vlastně přibližuje pravdě nejen pravdě filozofické a fenomenologické, ale křesťanství. Je nadšená z pobytu v Göttingen a říká, že ty přednášky, že ten setkání s těmi lidmi jí způsobovalo obrovskou radost, přivozovalo obrovskou radost. No. Velmi se spřátelila s Adolfem Reinachem, asistent Husserlův, skvělý jeho interpret. Říká o něm, poslouchat ho to byla čistá radost. Je to nejšťastnější chvíle z celého mého pobytu v Göttingen. Po našem prvním rozhovoru jsem byla velmi šťastná a plná hluboké vděčnosti. Zdálo se mi, že dosud ke mně nikdo nepřistupoval s tak nezištnou dobrotou srdce. Lásku nejbližších starých přátel lze snad ještě pochopit. A tady šlo o něco úplně jiného. Bylo to jakoby nahlédnutí do úplně nového světa. Když se ještě nedostala úplně k víře, ale viděla, jak ti lidé žijí a čím žijí. Postupně jsem se zbavovala racionalistických pout předsudků, v nich jsem byla vychována, když jsem dospívala. Náhle přede mnou vyvstal svět víry. Vždyť lidé, s nimi jsem se denně stýkala a na které jsem hleděla s obdivem, tou vírou žili. Víra tedy musela být hodnotou, o níž stojí za to uvažovat. Systematicky jsem se problémy víry nezabývala. Spokojovala jsem se tím, že jsem bez odporu přijímala podněty, které přicházely z mého okolí a téměř nepostřehnutelně mě měnily. Edita postupně poznává božství Kristovo. Vypukne ale válka, ta přeruší, ukončí definitivně zlatý věk té göttingenské školy, Složím tam nicméně státnice v roce 1915, ale přestává studovat a přesouvá se na místo v naší republice, v Hranicích na Moravě působí v nějakém lazaretu. To jí dá možnost setkat se vyloženě zblízka s lidským utrpením. I samozřejmě to jí taky samozřejmě formuje. Za války se Husserl přesouvá do Freiburgu im Breisgau. A Edita teda jde za ním, poté co opustí ten lazaret, a dělá si doktorát. Cestou do toho Freiburgu, a to je jeden z takových klíčových momentů jejího života, se Steinová zastaví v Heidelbergu, aby si prohlédla město. Největší problém pro dojmení udělá katedrála. Ten dojem se umocní, když do prázdného chrámu vejde nějaká žena s košíkem a poklekne, aby se pomodlila. K tomu říká, to pak později reflektuje, říká, bylo to pro mě nezapomenutelné. Do synagogy a do protestantských kostelů, kam jsem chodila, se chodilo vždycky jen na bohoslužbu. Ale tady se člověk odpoutal od všedních záležitostí a přišel do kostela, aby si tu důvěrně popovídal. A ty si uvědomíme ten kontext. Katolická církev a Židé v té době, jo? Naprostý antagonismus, ale v té intelektuální oblasti se objevují lidé, kteří přecházejí nejen křesťanského obecně, ale do protestantského a katolického tábora. No, tam byli protestantní katolici v tom Göttingen. Její velkou kamarádkou byla filozofka Hedvika Konrad Marciusová, právě protestant. V roce 16 tedy skládá doktorskou zkoušku ve Freiburgu, v roce 17 obhajuje disertaci o vcítění. Ta kniha, doufám, brzy vyjde, už je připravena k tisku. Všechno summa cum laude, tedy s nejvyšším oceněním. A v roce 16 se stává Husserlovou asistentkou. On požádá, ona nadšeně souhlasí. To trvá 2 roky, o tom je ale tady později.
Vliv protestantů byl také velmi silný. Ti, jak jsem zmiňoval toho Adolfa Reinacha, tak oni konvertovali k protestantství a teď se dostávám k dalšímu důležitému bodu jejího života. V roce 1917 ta velká hlava Adolf Reinach padne ve Flandrech ve válce. Takže ta jeho žena tedy pochopitelně ovdoví. A teď ona, Steinová, má na její prosbu uspořádat pozůstalost Reinachovu. To znamená, že se taky musí s tou vdovou setkat. No. Tak ona očekává, že tam se setká s nějakou zlomenou osobou a vždycky víme, že ten nepříjemné setkat se s někým, kdo velmi trpí. No. Ona se teda obávala toho setkání, přijde tam za ní a najednou vidí, že ta vdova není zdrcena, ale naplněna nadějí, která jí prostě dodává útěchu a pokoj. To bylo úplně šokující pro Steinovu, když tohle viděla. A o tomhle zážitku později prohlásila, bylo to mé první setkání s křížem a božskou silou, která ji svěřuje jeho nositelu. Poprvé jsem před sebou na vlastní oči viděla církev, já dodávám nekonfesijně pojatou, zrozenou z utrpení vykupitele v jejím vítězství nad ostem smrti. Byl to okamžik, kdy v něm se zhroutila má nevíra a zazářil Kristus v tajemství kříže. Zatím alež ke konverzi nedochází, ale je to jedno ze znamení na její cestě, znamení, které ona pak interpretuje jako znamení nenáhodné, že všechno v tom životě má nějaký smysl a nejsou to náhody, že všechno je v plánu Boží. Válka skončí, Německo se zhroutí, Edita to těžce nese, protože to byla německá vlastenka. A pokud se nemýlím, tak před válkou, v roce 14, vlastně ta intelektuální fronta ve Francii a Německu moc proti té válce nebyly. Hodně lidí bylo nadšeno tím, že bude válka. To je zajímavá věc. Jenom poměrně málo lidí se na válku dívalo jako na tragédii. Prostě nebyla tu ta zkušenost světové války. A ta světová válka v podstatě devastovala lidství a nastartovala děsivé 20. století. Jo. Plody druhé světové války, první světové války. Všechny ty důsledky. Takže to je rok 18. Edita opouští Husserla, protože nebylo možné v podstatě pořádat to jeho dílo. Neustále se měnící koncepty, náčrty. Vlastně byl to obrovský zmatek. Husserl byl obrovský filozof, ale vlastně nebylo možné tu jeho pozůstalost pořádat. A navíc Edita chtěla jít vlastní cestou, nejen cestou Husserla. To nebudu rozvádět. Takže volí vlastní cestu a soukromně vědecky pracuje, snaží se o habilitaci už tehdy. Ale to nějak tehdy nešlo. Jo? Ženy nebyly habilitovány, já nevím, kdo byl první vůbec, jestli paní Sklodovská, Curie, nebo potom ta Steinová, prostě zdaleka to nebylo typické a ani Husserl tomu příliš nepřál. Jo? Prostě nebylo to tak tehdy zavedené. Ženy ještě nebyly plně emancipovány a Edita se zúčastňuje vlastně těch hnutí za zrovnoprávnění žen, je jakousi sufražetkou, dá se říci. V této době se rozvíjí vlastně tohleto hnutí a ona se v ně velmi angažuje. A vůbec ženská otázka je pro ní jeden z problémů a napíše o tom taky knihu, která je velmi významná, Stěžení Die Frau, žena, napíše později. Čili soukromě pracuje, no a samozřejmě setkává se s těmi svými přáteli z Göttingen. No a další znamení jeho života, to asi víte, v létě v srpnu roku 1921 je někde tam u té Hedviky Konár Marciusové, Hedvika dneska má svátek, to je pěkná náhoda, v Bad Bergzabern. Já jsem si vždycky myslel, že je ve Falci, ale to není ve Falci, ono je v Bádensku-Württembersku, mám za to, jo. Ta oblast tam na jeho západě Německa. No a tam má k dispozici knihovnu, z knihovny si vytáhne životopis Terezie z Ávily, včera jsme měli její svátek, další zajímavá koincidence, přečte ho jedním dechem a po přečtení konstatuje, tohle je pravda. No a od této chvíle už zbývá jenom pár měsíců k její
mu pokřtění. Či dochází ke konverzi, okamžitě se tedy rozhoduje konvertovat, no ale ta konverze velmi u každého člověka velmi osobní věc. Takže když se jí ptají na to, co to tedy, jak, to tedy, jak se to tedy má s tou její konverzí, z ateismu, ne z judaismu, ona říká, je to moje tajemství. Secretum meum mihi. Mé tajemství patří mně. Přečte si misál, katechismus plně připravena se nechává pokřtít 1. dne roku 1922 právě v Bergzaben k motru její protestantka Hedvika Konrad Marciusová, to je zajímavé, protestantka. A potom teda za měsíc na to se stává, kde se nechává vyšnout. Ale v jejím případě je zajímavé, že si uvědomuje, že nepatří od této doby Kristu jen duchovně, ale i pokrevně. No to nemůže říct nežít. Ona cítí oba ty vlivy. A už v této chvíli se chce stát řeholnicí. Ale není přijata do Karmelu ve Würzburgu, v Bavorsku, protože duchovní, který vede, o toho zrazuje. Důvodem jsou vztahy k matce a k rodině. Matka naprosto nechápe, co se to stalo. S její milovanou dcerou, poslední, jsem neřekl, nejmladší a nejmilovanější dítě. A ona skládá jen soukromé řeholní sliby. Jak jsem říkal, pro matku i pro rodinu to byl obrovský šok. Cituji ty sourozence. Pro nás byl Editin krok naprosto nepochopitelný. Katolicismus jsme znali jen ze svého pozorování. Když jsme viděli počínání nízko postavených lidí v našem slezském domově, domnívali jsme se, že katolické náboženství znamená plazit se v kostele po kolenou a líbat kněžím ruce a nohy. Nemohli jsme pochopit, že jak se mohl právě Editin duch, tak vznešený a vytříbený, snížit na úroveň takové pověrečné sekty. Dalších 8 let, roku 23 do roku 31, působí ve Špíru. Tady mi pan doktor Slezák poskytl fotografie. To je Špírská katedrála, předpokládám, je to tak. No, tak tady. To je nádherná katedrála, já jsem tam nebyl, takže vím, že to tak je. Tam tedy působí a vzdělává učitelky u sestry Dominikány. Ale žije hlubokým duchovním životem. Představme si, že opravdu třeba probděla hodiny u svatostánku. To si těžko umíme představit. Představme si tuto scénu. Jednou o Vánocích bdí celou noc někde u jesliček, tam teda v tom Špíru, a jedna sestřička jakoby budí ze spánku, ale Edita odvětí, kdo by mohl spát v noci, kdy se Bůh stal člověkem. Slečno doktorko, musíte být unavená, jděte spát. Edita odpovídá, unavená s ním, tedy s Kristem. Důležitým prvkem v její formaci je setkávání s Benediktiny, benediktinské oblasti v Bojronu, tam zajíždické a Velikonoce. Tam se setkává s arcibiskupem Rafaelem Walzrem. V této době intenzivně pracuje, publikuje, překládá, koná přednášky doma i v zahraničí, to zdaleka nebylo běžné u žen. Takže se už vlastně proslavena v tom filozofickém světě. Už tehdy rozvíjí také myšlenky, které pak později vtělí do knihy Žena, Frau. Jo. O tom ještě se zmíním, pokud bude čas. Je zajímavé, lidé se ptají, jak to všechno zvládá, tak náročný život, ale vědecký veřejně činná, ukazuje se, že sil nabývá především v modlitbě. V září roku 27 umírají zpovědi, jmenuje se Schwind, byl to generální vikář ve Špíru, a ten předpoví toto. Po mé smrti začne tvá křížová cesta.
A Bůh jí při modlitbě skutečně sdělí, jak ona pak píše, jaká bude její cesta. Ona to sama vyjadřuje slovy v souvislosti s Edmundem Husserlem, kterou by ráda obrátila na křesťanství. Říká, po každém setkání přijmeš pocitu bezmocnost přímo něco ovlivnit, a každý z nás se s tím setkáváme, tak ten je zesiluje naléhavost vlastního celopalu, holokaustu, vlastní oběti. Jak jsem říkal, překládá, pracuje, seznamuje se s Tomášem Akvinským a snaží se spojit novou Husserlovu fenomenologii právě s tomismem. Překládá z latiny Tomášovi disputované kvestie, tak tedy překládám latinské quaestiones disputate de veritate, tedy disputované kvestie o pravdě. No a je to vlastně úvod do scholastické metody, čili to se vlastně doplňuje vzdělání a stává se slavnou v těchto mystických kruzích. Proti sobě staví, řekněme, antropocentrismus fenomenologie, oproti tedy teocentrismu tomismu. Zabývá se také Johnem Henrym Newmanem. No. A snaží se tedy, jak jsem říkal, smířit Husserlovu fenomenologii s Tomášem, píše zvláštní práci, tedy Husserlova fenomenologie a filozofie svatého Tomáše Akvinského. To dává jako dárek Husserlovým 70. v roce 1929. Ale tak přestože udržuje vztahy s benediktinským střediskem, benediktinkou se nakonec nestává. Má v tom vědeckém světě má dostat docenturu ve Freiburgu im Breisgau, k tomu ale nedojde. Blíží se rok 33 leden. Či dále působí v Ústavu vědecké pedagogiky v Münsteru, potom Špíru, 1930 až 33. Ale to její obrovskou aktivitu, přednáškovou činnost a diskusní činnost zúčastňuje se různých diskusí. Kamarádi se diskutuje velmi často veřejně se slavnou spisovatelkou Gertrudou von Fohr. Vřele doporučuji si přečíst některé její díla. Toto trvá do února 1933. Hitler, jak víte, nastupuje 30. ledna 1933. V dubnu toho roku vstupuje v platnost árijský zákon, který zakazuje neárijcům působit ve veřejných funkcích a společenských institucích. Čili tím se oficializuje antisemitismus. Edita má poslední přednášku v únoru roku 1933. V téhle době ona sama touží navštívit papeže Pia XI. S žádostí, aby vydal encykliku o židovské otázce. Encykliku proti pronásledování židů, které se rozmáhá. K tomu setkání nedojde. Ale ona už jasnozřivě ví, nebo tuší, co židovský národ i ji samu čeká. Zdaleka to tehdy lidé netušili. Ano, dobře, represe, ale to, co následovalo, bylo tak děsivé, že to překonalo veškeré představy. Čili neuskutečnila se ta audience u Pia 11., ale alespoň mu napsala dopis. Otázka je, co se s tím dopisem stalo, jestli nakonec vedl k sepsání encykliky, která pak nakonec nebyla publikována. Humani generis unitas, jednota lidského rodu. Ale tak encyklika se připravovala. Ona, když glosuje to, že nebyla přijata u papeže a doufá, že tedy ten dopis se dostal papeže do rukou, vlastně on se jí dostal, pak dostala požehnání od papeže, ale prostě se s ním nesetkala, konstatuje, v dalších letech se totiž krok za krokem naplňovalo to, co jsem tehdy předpovídala o budoucnosti katolíků v Německu, tedy nejen židů, ale katolíků. Stále ještě není v Karmelu, když se spíše se rok 33. A jestliže svatá Hedvika vstoupila do kláštera ve svých 64 letech, pak Edita Steinová ve svých 42. Během bohoslužby na neděli Dobrého pastýře roku 33 má Steinová mimořádný duchovní zážitek a ten ji s konečnou platností utvrdí v jejím povolání. Je to jakési další znamení v jejím životě. Napíše o tom později. Rozmluvala jsem se spasitelem a řekla jsem mu, že vím, že to bude jeho kříž, který teď bude vložen na židovský národ.
Velká většina lidí to nechápe, ale ti, kdo si to uvědomují, musí tento kříž vzít ochotně a dobrovolně na sebe za všechny ostatní. No a do toho Karmelu vstupuje 14. října 33. Takže teď je to jakýchsi 80 let od té doby. To je postulát, teda v tom Kolíně nad Rýnem, od tohoto kontemplativního řádu karmelitek. Dva dny předtím, na své narození, do 12. října, se loučí s matkou. Jsou to tedy její 42. narozeniny. Na ten den zrovna připadla židovská slavnost stánků a Edita Steinová odchází s matkou do synagogy, kde má rabínský promluvu a na zpáteční cestě se matka zeptá, líbilo se ti, jak rabín mluvil? Edita řekla ano. A matka říká, přece i v židovském náboženství se dá žít svatě. Edita říká, jistě, ale pokud člověk nepozná ještě něco jiného, matka reaguje, jak to, že ty jsi ho poznala, nic proti němu, možná to byl dokonce i dobrý člověk, ale proč se jim pokládal za Boha? A v dopise Gertrudně von Ford píše krátce poté, moje matka odmítá zejména konverze. Podle ní by měl každý žít a zemřít ve té víře, v jaké se narodil. O katolictví a životě v klášteře má děsivé představy. Těžko se dá říci, čím trpí nejvíc. Zda rozchodem se svým nejmladším dítětem, na něm vždycky lpěla zvlášť silně, zda s hrůzou z naprosto necizího a nepřístupného světa, do něhož se její dítě uniklo, či výčitkami svědomí, že je to její vina, že mě ve židovské víře nevychovala dostatečně přísně. Půl roku na to se koná obláčka, 15. dubna Edita vstupuje do noviciátu a přijímá jméno Terezie Benedikta od kříže. Naprosto záměrně, tedy překladu Terezie požehnaná křížem. Jo, Terezie Benedikta a kruce. A to je samozřejmě záměrně zvolené jméno, protože tuší, co bude. Jo. Ona ví, že na ní bude vložen těžký kříž, pravděpodobně kříž, tedy ten nejvyšší oběť. Představme si ten rok 34, Hitler je rok a čtvrtku u moci a ta její obláčka je v podstatě jako obrovská událost. Spousta lidí se srotí u toho kláštera, tam se loučí s Editou Steinovou, která pak zapadne za dveře toho kláštera. No, takže i to je vlastně v podstatě jakási manifestace, to už dávno za Hitlera. Takže vstupuje do řádu, vstupuje někam, kde zcela přeruší svou intelektuální činnost na chvíli, musí se věnovat těm naprosto obyčejným věcem, tomu kláštere uklízet a vařit a prát, a vůbec to neumí. Je klasická intelektuálka, naprosto nepraktická osoba. Ale přesto jí to teda to nevadí. Pokračuje tam dál v té intelektuální činnosti později to povoleno, takže ona může dál pracovat a tam vznikají velikánská díla. Například konečné a věčné bytí, takovýhle obrovský tlustospis. Tak má tuhle tu výjimku, ona má. V roce 35, za rok potom, skládá časné sliby na 3 roky a potom teda sliby věčné. Když do toho kláštera vstoupí, tak ji někteří Židé vyčítají, že se tam vlastně schovává, no? Že tak uniká případně těm represím, které jsou venku, no? Mimo kláštery. Že tedy bude v Karmelu dobře ukryta před pronásledováním Židů. Ona ale říká, ne, určitě mě odsud vytáhnu. Každopádně nemohu počítat s tím, že mě tu ponechají na pokoji. Matka v té době navštěvuje vratislavský Karmel, aby zjistil, jak to tam vypadá, jak asi žije žena v jiném klášteře, teda klášteře téhož řádu, v mnoho set kilometrů na západ od té Vratislavy. Své sliby obnovuje v polovině toho tříletého období. Je to 14. září 1936. Toho dne přesně umírá její matka. A ona to reflektuje, ona říká, že s ní byla nějak spojena duchovně s matkou toho dne.
to je 14. září 36, v vysokém věku, 87 let. Ona říká k tomu, Bůh si vzal k sobě velice rychle. To je důležité tvrzení. Ona počítá s tím, že Bůh přijme židovku k sobě, do nebe. Pro nás to není asi velký problém, ale tehdy ještě byl. Ona to takto reflektuje. Ona říká, dnes už může své 87. narozeniny slavit v nebi. Narozeniny připadne 3. října. Říká, že bude slavit s naší milovanou sestrou Terezí. Totiž Terezí z Lizie, která dnes má svátek 1. října, tehdy 3. října. To bylo. Ona je patronkou světových misí, Terezie z Lizie. A o matce říká v reflexi, moje matka vytrvala až do konce ve své věrnosti své víře. Poněvadž si však víru a pevnou důvěru ve svého Boha uchovala od nejútlejšího dětství až do 87. roku svého života, a tato víra byla tím posledním, co v ní zůstalo živé v jejím těžkém smrtelném zápase, věřím, že se setkala s velice milosrdným soudcem a že je teď mou nejvěrnější pomocnicí, abych já dospěla k cíli. Jakoby ta matka měla přímluvnou moc. To je rok 36. Přeskočíme 2 roky na to. Konec října 1938. Edita se vyjadřuje k emigraci jednoho ze svých starších bratrů, Arna, který emigruje z Německa a je nejvyšší čas. 14. se se mnou před svým odjezdem do Ameriky rozloučil bratr Arno. O svátku všech věrných zemřelých oba vzpomeneme naší maminky. Tato vzpomínka je pro mě vždycky velice útěšná. Jsem pevně přesvědčena, že maminka má teď moc pomáhat svým dětem v těchto velkých zkouškách. Zase přímluvkyně. Toto se děje 9 dní před nechválně známou křišťálovou nocí, která probíhala 3 dny od 9. do 11. listopadu 1938, a vůbec 9. listopad je klíčové datum v německých dějinách z několik hledisek, k tomu můžeme probat diskusi. Matka umírá a sestra Róza se nechává pokřtít. Tedy dvě křesťanky z té rodiny. Tak, Edita je klášteře v roku 1938, ještě předtím, umírá Husserl, to je někdy v dubnu roku 1938. A jakmile se tedy, jak se ta mračna houstou po té křišťálové noci, tak Rita o tom se vyjádří takto. Říká, je to stín kříže, který dopadá na můj národ. Naplnil se prokletí, které sám vyřkl. Kain musí být potrestán, avšak běda tomu, kdo se Kaina dotkne. Běda, když za to, co se děje, padne boží hněv a odplata na toto město, míněn Kolín nad Rýnem a na celé Německo. Kolín nad Rýnem jsem navštívil v roce 1994. Přišel jsem tam ke katedrále a před tou katedrálou byly vyčítané nápisy Churchille, proč si zničil naše město. Nálety v roce 1943. Jsou tam úděsné fotografie, které s tímhletím velmi souzní. Fotografie naprosto zbořeniště, rumiště, jenom tam stojí ta obrovská katedrála, trošku poškozená. Jinak naprosto zlikvidované město. To bylo jedno z nejzasaženějších měst. No. Kolín, Rážďan. Na konci roku 1938 se jí podaří odjet do Holandska. Odjíždí tam do spřáteleného kláštera, v holandském, teda v Echt, v Holandsku, je to blízko Maastrichtu, tam na západě, na východě Holandska. A tam tedy je od roku 39 do poloviny roku 42. Už ale na jaře roku 39 ví, co bude. Že katastrofa, která nastane, bude mít v podstatě jakýsi apokalyptický rozměr. A už tehdy formuluje svou závěť, která je vyjádřením její touhy být smírnou obětí. Už nyní s radostí přijímám smrt, jako mi určil Bůh v naprostém podrobení jeho nejsvětější vůli.
Prosím Pána, aby ráčil přijmout můj život a umírání ke své cti a slávě. Prosím, aby Pána přijali ti, kdo jsou jeho, a ať jeho království přijde ve slávě. Prosím za záchranu Německa a mír ve světě a konečně za své příbuzné, živé a mrtvé a za všechny, které mi Bůh dal, aby se žádný z nich nestratil. V roce 40 let Hitler obsazuje i Holandsko, jak víme, ve Francii a Belgii. Editu předvolávají na gestapo v Maastrichtu, kde nezdraví Heil Hitler, ale pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Válku Edita chápe jako, ne jako výsledek jaksi politických třenic, ale jako výraz odvěkého boje mezi Ježíšem a Luciferem. Květen 42. Jsme v období, kdy Edita začíná psát své poslední dílo Věda kříže. Toto dílo, které vyšlo jako jediné česky. Já ostatně nechám ty knihy kolovat, abyste se mohli podívat nejen na to, na ta díla, ale také na to, jak vypadá. Jsou fotky a tady jsou některé fotografie. Věda kříže. Od dubna zhruba do srpna roku 42. V té době se snaží uniknout z toho Holandska do Švýcarska. Tam byla možnost, že by se mohla usadit v klášteře Le Paquier v tom Švýcarsku, ale ty papíry se nepodařilo vyřídit včas, tak se tam nakonec nedostala. Prostě ten únik do Švýcarska nevyjde, i když cela byla pro ní již připravená. V srpnu roku 41 dochází ke konfliktu německé okupační správy s holandským episkopátem. Nacisté vydají příkaz, že děti židů se mohou dále učit jenom u židovských učitelů. Dětem katolíků židovského původu je tak znemožněna katolická výchova. Episkopát protestuje, zvlášť když se jsou židé diskriminováni, když se na veřejných budovách objevují nápisy židům vstup zakázán, biskupové protestují. Ten rok 41. V lednu roku 42 se nacističtí pohlaváři dohodnou na konečném řešení. Co to bude a jak to budou nazývat a jak to rozjedou. Čili vyhlazování začíná ideově tady, konferencí ve Vanze blízko Postupimi, blízko Berlína. Významnou roli tady hraje Reinhard Heydrich, za 4 měsíce na to zabitý atentátu. Ale od té doby nabývá pronásledování židů v Holandsku a po celé Evropě obrovských rozměrů. V červenci toho roku 42 si stěžují holandští biskupové, hlavním představiteli okupační správy Arturu Seis Inquartovi v tom Holandsku, že tedy jsou židé zatýkáni, pronásledováni, židé konvertité i židé nekonvertité. Okupační správa přislíbí, že židé, kteří vstoupili do katolické církve před letem 41, nebudou zatčeni a uvězněni. Ale v těchto dnech přesto vzrůstají deportace židů, kteří nejsou křesťany. Dne 20. července, a to je důležité, 42, se píší biskupové na protest proti pogromům a deportacím židů, nejen židů křesťanů, ostrý pastýřský list, který navazuje na místo svatoušova evangelia, kde Kristus pláče nad budoucí zkázou Jeruzaléma. Biskupové píší: drazí věřící, prosme Boha na přímluvu Matky milosrdenství, aby ráčil dát světu spravedlivý mír, posílil národ izraelský, který je v těchto dnech tak těžce zkoušen, a přivedl jej k pravé spáse v Kristu. Prosme o pomoc pro všechny zkoušené a otiskované, pro vězně a zatčené a pro ty, nad nimiž visí mračná ohrožení a smrti. Nechť se otevřou uši tvého milosrdenství, Pane, prosbám těch, kdo tě prosí. Žádný takový podobný protest jsem nezaznamenal tady v této zemi od začátku v podstatě komunistické nadvlády. Tím méně za normalizace, kterou jsem zažil jako student, jako dospělý. Nic takového. Tady ano. A hrozby byly mnohem, mnohem větší. Teď také uvidíme ty důsledky. Ten list se přečetl 26. července 1942 ve všech kostelích.
a vyvolal v těch nacistech naprostý běst a zuřivost. Samozřejmě důsledky. Za týden na to reagovali nacisté na ten pastýřský list masovým zatýkáním židů katolíků. 2. srpna, v neděle, Edita Steinová pracuje na své větě kříže, tedy obírá se svatým jménem od kříže, o něm je ta kniha. Poslední věty obsahují vizi světce, odchází do věčného světla. Odpoledne je zatčena spolu se svou sestrou Rózou, která je taky v tom klášteře. Vytáhnou je, Edita při tom zatýkání zvolá tu slavnou větu: pojď, jdeme za svůj národ. A putují potom tedy do Amersfortu a potom do koncentračního tábora ve Strbong. Já jsem tam nebyl, pan doktor Slezák tam byl, jak mi říkal. A právě na těchto místech, krátce před její smrtí, se ukazuje svatost Edity Steinové nejvýrazněji. To, co dosud načerpal v duchovním životě i ze své práce ve světě i v klášteře, se teď projevuje jejím heroickým chováním v těch koncentračních, v sběrném a koncentračním táboře. Citát přeživší. 7 sester utvořilo uzavřenou skupinku a modlilo se společně breviář a růženec. Editu Steinovou považovali všechny za vůdčí osobnost, na všechny silně působily její mimořádná vyrovnanost a klid. V tom klášteře panovala strašná zdrcenost, deprese, zoufalství. Matky se přestávaly starat o děti a tu se Edita Steinová ujímala těch dětí, starala se o ně jako matka, krmila je, česala, hrála si s nimi, působila prostě jako anděl. A takových případů bylo několik v koncentračních táborech. Někteří takový lidé jsou také kanonizováni. Další svědek říká: když jsem se v táboře setkal s tou řeholnicí, bylo mi okamžitě jasné, že je to někdo veliký. Její úsměv to nebyla maska, ale jakési vyzařování světla a tepla. V jedné chvíli řekla: svět se skládá z protikladů, ale na konci zůstane jenom láska. Mluvit s ní, to bylo něco jako výprava do jiného světa. Tehdy jsem zapomínal, že Westerbork vůbec existuje. Edita se vlastně dostává do situace, kterou popsala pár dní předtím v té knize Věda kříže, o jenom od kříže. Říká o něm: být vydán bezbraný zlobě za přisáhlých nepřátel, tedy bratrů mnichů mimochodem, tam, trýzněn na těle a na duši, zbavený veškeré lidské útěchy a i životodárných zdrojů svátostí. Existuje vůbec nějaká tvrdší škola kříže než tato? A tím ona vlastně předpověděla i svůj vlastní osud. Ještě jedno svědectví z té doby. Velký rozdíl mezi Editou Steinovou a ostatními řeholnicemi spočíval v její mlčenlivosti. Měla jsem dojem, že je do největší hlouby duše zarmoucena. Nebyla to však úzkost. Neumím to lépe vyjádřit, ale vypadala, jako by na sobě nesla tíhu nesmírného utrpení. Téměř nemluvila, jenom často pohlížela s nevýslovným smutkem a starostí na svou sestru Rózu. Myslím, že tušila, co jí samo i ostatní čeká. Myslela na budoucí utrpení, ale ne na své utrpení, nebo těch ostatních. Celé její vnější vzezření, když si ji tak v duchu vybavuje, jak tam sedí v táborovém baráku, vyvolává v ní představách obraz piety bez Krista. V noci ze 6. na 7. srpen odjíždí na východ přes náš protektorát asi 1000 Židů, mezi nimi i obě sestry Steinovy. A od té své doby je poslední zmínka nebo známka, že v té době ještě žila. Když se někde ten vlak zastavil, tak on napsal takový lístek, nějaký vzkaz, co s ní je, a komu si to předala na tom nádraží. To se podařilo. Tak ti strážci nebyli chvíli bdělí, takže podařili se jí předat vzkaz. Říkala, že projíždějí nějakým městem. Za 3 dny na to umírá v Osvětimi Břežince, je tam teda splinována, že 9. srpen, a to je také její církevní svátek, protože ty církevní svátky jsou obvykle podle toho, kdy ten člověk zemřel.
těsně kolem toho nějak. To je tedy 9.8. má úctu oltáře. No a podle oficiálního sdělení židovské rady v Amsterdamu v roku 1947 se z tohoto transportu nikdo nevrátil. O jejím konci platí to, co napsala o tom Janu od Kříže a o jeho smrti. Svědci, totiž Janu, se splnila jeho přání zemřít ne jako představený kláštera, zemřít na neznámém místě a po mnohém utrpení. Štajnová tehdy konstatovala, že jeho smrt má v sobě něco z božské svobody Ježíšovi a její vlastní smrt je vlastně protějškem smrti Janovi. I o Editě je totiž možné říci to, co řekla ona o tom Janovi. Je to plod vnitřního očištění, v němž na sebe ten velice nadaný člověk, totiž Jan, sám vložil kříž a dal se ukřižovat. Byl to duch, který se plné té největší energie a život dal uvěznit. Je to srdce plné vášnivé vroucnosti, jež nalezlo své spočinutí v radikálním sebezřeknutí. To je tedy velmi stručně a v kostce život Edity Steinové. Ona žila 51 let a něco a za tohle období vytvořila obrovské dílo. V Německu vyšlo to dílo už celé. Je to 27 svazků, z nich 20 svazků jsou původní díla, tam jsem poslal kolovat, myslím, jedna ty obrázky a jednak zmínky o těch svazcích. 20 svazků původních, 7 jsou překlady. Překládá Newmana, Tomáše a ještě, myslím, Luazio. A těch 20 svazků je tedy původních a v češtině se připravuje tedy české vydání, je to poměrně stuha. V češtině vyšla zatím pouze Věda kříže, to poslední dílo, to vlastně nedokončené dílo, to přerušené to dílo, a máte tady to šedivé dílo Věda kříže, Kreuzes Wissenschaft, velmi pěkně je to přeložené, měl by se to vydat znovu, nakladatelství Cesta. Jinak vyšly různé výbory z jejího díla, jak víme, různé životopisy, výtahy, myšlenky, meditace, nic uceleného až na tu Vědu kříže. Před 4 lety byl založen tady nadační fond Edity Steinové, který má právě vydávat celé to její dílo. My jsme se rozhodli, že vydáme 20 těch svazků, že ty překlady vydávat nebudeme, nemělo by to smysl, to nejsou původní díla, takže doufáme, že se to nějak podaří vydat. A prvním dílem, které je už připraveno tisku, je její disertace o vcítění. První její práce i chronologicky, je to ale dílo 5. v té řadě. Celé to vydání se označuje jako ESGA, tedy Edith Stein Gesamtausgabe. A má to tedy těch 27 svazků, zde 20 svazků. To dílo se člení na několik typů spisů. Jsou to spisy biografické. Hodně životopisů čerpá právě z její knihy o, která se nazývá Ze života jedné židovské rodiny, kde v 30. letech popisuje pro Němce, co to znamená být Židem, aby Němcům přiblížila židovství, čili vlastně jakousi půze, aby napsal nějaké takové dílo. Dále tedy spisy filozofické, spisy o antropologii a pedagogice, spisy o mystice a spiritualitě. A toto poslední dílo je, řekněme, spisem o mystice a spiritualitě, protože kříže byl, jak víme, mystik. Tak, já to teď teď bychom mohli pomaličku. Velmi stručně se vám tedy vylíčil to přehled jejího díla, je 10 hodin, takže já bych tady zakončil svůj výklad a můžeme jak dlouho tady můžeme vydržet, ale můžeme začít jakousi diskusi, mám tady chuť. Děkuji. Dobře, tak máme nějaké otázky, chtěl bych si někdo něco zeptat. Pepa, tak Pepa, musíš mikrofon, máš zvučený hlas. No tak já bych se zeptal na to datum 9. září, jaký to je, jestli to je to klíčové datum po německých dějinách. Po
Poprvé jsem, ale znalec té problematiky, pan doktor Slezák mě možná opraví. Poprvé se tohleto datum vyskytuje, myslím, 9. listopadu 1923. To je tedy ten Ludendorffův a Hitlerův puč, který se nezdařil a poté si Hitler sedl na dva roky do vězení. Další byl, ta křišťálová mraz možná s tím souvisí. Nebo to je náhoda, já nevím. 9. listopad 38, kdy víte, co to bylo, že jo? Prostě nacisté ničili vlastně židovské obchody, synagogy pálili, prostě ničili, co se dalo, a pak ještě uložili židům vlastně daň, kterou mají zaplatit, jo? Za to ničení fakticky. A byly samozřejmě spousta obětí v té době. To byly, trvalo se 2-3 dny řádění. No a z novodobých dějin, co to bylo? Pád berlínské zdi. Jako mi náhoda, jo? 9. listopadu 1989. Velmi zvláštní, jo? A okolnosti pádu berlínské zdi byly taky velmi zvláštní. Jako by to byla náhoda, jo? A ten Šabovský se někde vyjádří, někde má tiskovou konferenci, oni se ho zeptají, jo? No a něco o té zdi, a myslíte, že už jako ta, že to tě průchozí už vlastně není, nebo tak nějak to bylo? Ano, dá se to tak říci, nějak tak se vyjádřil a tím vlastně řekl, že ano, a začalo to. A to velmi dobře vzpomínám, to byl čtvrtek, 8 dní před naší revolucí. Takže z tohoto hlediska, aspoň já mám data strašně rád, a numerologické souvislosti, nevím, jestli to je náhoda nebo ne, ale každopádně je to asi signifikantní datum německých, novodobých německých dějin. Něco dodám, co si z toho můžeme odnést pro sebe. V tom jsem přemýšlel. Vždyť ona vlastně svůj život prohrála. Tak mučednice zavraždili, jo, zanechala po sobě dílo, ale no, to je vlastně prohra. Co s tím? Jo? Jaký vliv má? A má vliv obrovský, jak se ukáže. Když se podíváte na web, na odkazy na Editu Steinová, je strašně moc. To neobyčejně slavná osoba, ale já mám za to, že když svůj život budeme chápat nejen takto pozemsky, ale jako integrálně, to znamená, když do toho zahrneme věčný život, tak to samozřejmě prohra nebyla. Jedině tak se to snad dá interpretovat pozitivně. Jinak z hlediska našeho vnitrosvětského by to znamenalo vlastně opravdu jenom porážku. Ale ona žila ten život s touto obrovskou nadějí na věčný život. Jinak by to asi nebylo možné. Tak, viděl jsem správně, že jsi něco zeptat? Chceš tomu mikrofon? Nebo? Ano, pravděpodobně ano, bylo možná v roce 29 nebo 30, jak ona jezdila po těch různých konferencích filozofických, stýkala se s veleduchy doby, tak teď si nejsem jist, jestli ta konference proběhla v Berlíně a ona na zpáteční cestě jela nějak přes Prahu právě. Jo. A možná se stavila u Jezulátka, ona napsala Vánoční tajemství a vlastně meditace v tomhle smyslu a možná byla tam. Každopádně jako možná i reakci na její pražský pobyt v kostele svatého Havla je v oltáři. V oltářním stole je tam její podobizna. Ale je to takto. A pokud tomu tak bylo, tak jenom jednou. Jo. U nás byla z naší země zpěta tedy možná, tak to asi to tak je. A byla v Hranicích na Moravě jako ta sestra. Tam se starala o ty nemocné. Tak jinak s Českou republikou, pod Československem nemá přímý styk. No.
Tak jsem, ano, pane Zlatko. O Praze se vyjádřila, nevím, jestli si vzpomínám dobře na ten výraz, ale jako o nejmonumentálnějším městě, které ty viděla. A tak je to tak, no. A o Jezulátku si položila otázku v tom záznamu, který jsem četl. Není toto ten císař světa? A to je pravda. Kaiser. Ano. Kaiser ten velký je tam. Takhle jsem to přesně slyšel, co zapomněl, ale je to pravda. Ano. A jinak její osobnost skutečně se člověku přiblíží, když navštíví pár těch míst, kde ona žila a působila. Doporučoval bych ten kostel svatého Martina v Bad Velkzábeln, což je extrémní pozice, téměř na hranicích Francie a Sasko. Ten tu znějšku, že jo, tuto vnitřek. No. Ano, je to tak, kostel... Můžu to popsat kolovat? Jo. Když tam přijdete, tak pan farář je velice laskavý, když řeknete se z Prahy nebo z Česka a požádáte o to, aby vám ukázal matriky, tak vytáhne matriku z roku 1922 a 1. ledna je tam Edita Štajnová a záznam o jejím křtu. A ten kostel je uspůsoben, přestavěn k té události, protože pod křtitelnicí je mozaika židovské hvězdy a nad tou křtitelnicí je její postava s křížem. A vůbec i der Göttingen a Beuronu a všude jsou pamětní desky, dokonce i na tom nádraží v Schifferstadtu. Schifferstadt, to bylo tam místo, ano. Šmíru, kde si podařilo vyhodit ten místek a našel ho výpravčí, který měl službu a ten ho skutečně předal na správnou adresu. A dokonce je ten místek... Je to místo Schifferstadt, jo? Schifferstadt. V tomhle tom svazku Edith Steinová, kterou... Tam vlastně, tam to je, ano. Tak, ano. Tady je ten místek. Ano, ano. To Schifferstadt. Tam je x jejich portrétů. Ano, ano, tady to je. Ještě zmínku k tomu, já když jsem byl v tom Kolíně, tak jsem chtěl navštívit teda místo, kde ona byla v tom klášteře ty 4 roky skoro. Bylo to v Kolíně Lindenthal, ale to místo neexistuje. Jak jsem říkal, splundrováno, vybombardované místo. A klášter Karmelitek je na úplně druhém konci města, tak jsem se tam teda dostal. Tam přišel a mi říkal, máte zájem, ono mám, tak pojďte dál. Tam jsem vstoupil do toho takové svatyně, do kaple Edity Steinové právě v tom novém klášteře. No, takže tam samozřejmě uctívají a jsou si vědomi toho, vlastně, kdo to byl. Ale bylo to úplně jinde, říkám, to město bylo úplně zničeno. Ještě jednu poznámku. Ano, ano. Možná, že k těm nějakým zvláštním, nevysvětlitelným a zázračným souvislostem s jejím životem patří to, že ve Bratislavě, v jedném rodném městě, její rodný dům, jejich stavba, nebyl za války zničen. Existuje, říká se tomu dom Edity Stein, a je to místo věnované jí studiu, jejího díla a podobně. Tam je samozřejmě fotografie v té... V té bežové knize, s těmi fotografie tam je taky. A v Hranicích na náměstí v kostele svaté Anny je její kaple. A dokonce v tom úžasném štýrském domu, který je naprosto nepředstavitelná, románská, obrovská stavba, je taky její kaple. A protože ona v tom špíru u těch dominikánek nebo dlouhou dobu učila svaté Magdaleny, 8 let. Tam se dá taky vstoupit a ukazuje se tam její skryté, skutečně za takovým koutem, klekátko, kde prodlévala celé hodiny. A celé hodiny, ano. Děkuji. Děkujeme za komentář, jak vidím spoustu námětů na cestu do Německa. Ten legendář je ohromný. Ohromný, ano. Münster, ano. A kritik je na to všechno. Děkuji. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem zahrnul,
bohužel. Vím, že nějaký... Ten film je teda polský, jo? To, jo. Právě já nevím, jestli to byl polský film nebo německý. Tam bylo velmi úvěry. A pak mi taky překvapuje, že se o Editě Štajn mluví jako o Editě Štajne. Taky nemluvíme o Marii Martinové, ale mluvíme o Terezičce nebo... Že se jí neříká jako běžně... Ano, občanským jménem, že se jí říká, nebo občanským jménem, jo? Nebo... Proč si říká Edita Štajn? Proč si říká, jako vícekrát, často se říká o ní občanským jménem. Že se málo říká ta Terezie Benedikta. Málo. Já si myslím, že to možná je právě ten akcent na tom její příběh, že ten její příběh proto zkouje ten židovský a německý národ přes to první. Možná proto, ne? V praktickém životě nechala za sebou velikou brázdu, že by ona... No ještě, ano. No a taky pro tu homonymii, že jo, Terezie, že jo, tak aby to bylo jasný, že jo. To, když tak, když chci upřesnit, tak musím říct, ano, požehnaná křížem nebo latinsky, že jo. Tedy pojďme tomu otázku, co se týká toho jména. Nějaké další otázky? Nebo... Já jsem se jenom chtěl zeptat, co jsi říkal, že vlastně existuje nadace, že jo, když tady... No, ano. A v tom jsi přímo nějak angažovaný? Ano, ano, ano. A jak to teďka vypadá? Teda, když jste říkal, že první dílo se bude v nejbližší době nějaký start? No, vydání. Už je dávno připraven k vydání, ještě není vytištěno. Tak. Připravují se další díla, to je Stavida kříže znovu, reedice. A potom pravděpodobně to dílo, to první, jo, ze života jedné židovské rodiny. No. A je to někde k dispozici jako nějaký informace, jak tam máte nějaký web nebo něco, kde se dá dočíst, co kdy bude? Ne, není. To je otázka, jak ano, přeze mě, ano. Já to řídím jako teda to vydávání, že jo, a po další věci se starají lidé z té nadace. Tak nějaké ještě další otázky? Jo, ano. Prosím. Na čem konkrétně? Pro tu vědu samu ne, že jo, tak řekl. Nezávisle, no, nevím, nezávisle na tom, že se na tom podílela tahle ta žena. No, musím říct, že to dílo, přinejmenším teda ta disertace je nesmírně náročné. To je roku 17, takže bylo kolik, 26 let, jo, teda skutečně to je nesmírně obtížná věc, celá ta fenomenologie je strašně obtížná, taky možná pro jazyk, jo, těch protagonistů. Za a němčina dobře, ale potom teda ještě ten vlastně jestli Husegův jazyk, nebo já nevím, prostě je to materie sama o sebe obtížná, ještě podávána velmi, velmi složitým způsobem, řekl bych. Ano, samozřejmě. Ano, ano. Tak to jako vlastně podhadnout svět celou naší jako současnosti, tak aby jsme prostě neprovedli tu šanci. Ano, jasně. To je jasné. No, to je samozřejmě, ano. Musí mít jakási tykadla. A jestli si to takhle vnímal Husserl, asi ne. Prostě je hořačka, on ji chválil, ale například, když teda měla podávat tu svou disertaci, tak spolu diskutovali a ona mu říkala, že si snad to projde, ne?
No to pozor na to teda, to si nejsem úplně jist, jako jo. Nesmírně kriticky ten Husserl, jo. A potom, když to prošlo tedy s nejvyšším oceněním, tak byl Husserl úplně zářil. Ano, i děkan byl pro to nejvyšší ocenění. Tak to. Takže ty jejich rozhovory jsou docela hezké, no a ty diskuse. Mimochodem, Husserl vlastně pořádal s těmi studenty taková odpoledne u sebe doma, a tam spolu diskutovali tedy o filozofii. Ještě manželka tam byla, že vytvářel takový rodinný kruh. Díky za myšlenku. Další otázky, návrhy, komentáře. Tak, pokud tedy nejsou komentáře, ještě komentáře nějaké, nebo otázka. Já bych, jestli smím, ano, jestli. Si odcitoval jeden výrok Wittgensteinovi, který mě tedy zasáhl nejhlouběji. Položila si otázku, ale byla i taky položená otázka, kdo je tvůj bližní? A její odpověď je každý, tečka. A dovětek, každý bez výjimky. Proto asi to vyzařování. Ano. Děkuji. Já bych možná ještě, jestli můžu, zakončit dvěma citáty. V té meditaci Vánoční tajemství, které tedy možná bylo motivováno tou její návštěvou v Praze, říká, slova buď vůle tvá musí být pro křesťana životní normou. Křesťan musí prožít celý Kristův život, jeho dětství, dospělost, utrpení v Getsemanské zahradě a křížovou cestu. Kristus je zároveň Bohem a člověkem a ten, kdo v něm chce žít, musí mít účast jak na jeho božím, tak na jeho lidském životě. Lidská přirozenost umožnila Kristu trpět a zemřít. Přirozenost božská dodává tomuto utrpení a smrti nesmírnou cenu a sílu vykoupení. Kristus uskutečnil vykoupení nikoli svou vnější činností ve světě, ale svou smrtí na kříži. To je jeden citát a ten druhý citát, který může být jakousi motivací i pro nás v našem světě. Bylo by dobré, kdybychom se mohli, dokázali denně upřímně modlit těmito slovy Edity Steinové. Trpět a být šťastný skrze utrpení, chodit po špinavých, křivolakých a hrbolatých cestách této země a přitom sedět na trůně s Kristem po otcově pravici, smát se a plakat s dětmi tohoto světa a ustavičně s andělskými kůry zpívat Bohu chvály, to je křesťanský život, dokud nenastane rozbřesk věčnosti.